Dobrý večer, je tady se mnou paní doktorka Střítecká, nutriční terapeut a cílem dnešního rozhovoru bude vyptat se na její zkušenost se zdravým stravováním, s různými typy diet a některými riziky, která z toho pro lidi vyplývají. Takže bych s dovolením začal a zeptal se na takový trend, kterému se říká intuitivní jezení, a chtěl bych vědět, jaký je váš názor na tento způsob stravování a jaké jsou přínosy a případně jaká jsou tam rizika. Intuitivní stravování je vlastně stravování podle toho, jak se cítím a jak se cítí moje tělo. A je strašně velká otázka, jestli to tělo už je někam posunuté, anebo jsme skutečně schopni vnímat potřeby toho našeho těla. Takže pokud bychom byli schopni vnímat potřeby našeho těla, tak je to nejlepší způsob, který může být. Protože to tělo nám řekne, teď jsem unavený, potřebuji víc cukru, teď prostě rostu, potřebuji víc masa. Povětšinou je to vidět u dětí, pokud ty děti nejsou jako naučené na hodně zpracované potraviny, na sladké, že prostě jako prioritně nekonzumují nějaké bonbony a čokolády, tak vlastně v době, kdy to dítě roste, tak má větší potřebu třeba masa. Ve chvíli, kdy to dítě přestane růst a začne se nám vlastně obalovat, což je další fáze toho, u toho dětského organismu, to dítě buď roste do výšky nebo vlastně do šířky, jakoby nabírá, a v ten moment vlastně to dítě přestává třeba chtít tolik toho masa. A bohužel ale, když jsme dospělí, tak velmi často už tohle toho nejsme schopní. To znamená, že takové ty chutě na sladké jsou, protože ne, že by to naše tělo nutně potřebovalo třeba glukózu nebo sacharidy, ale je to proto, že jsme unavený, naštvaný a prostě víme, že když si dáme tu čokoládu, tak se nám jako udělá dobře. Takže my už to pak máme posunutý trošičku do té psychologické nebo do té psychické stránky a vlastně v ten moment to ztrácí tu podstatu toho intuitivního jezení. Ale jinak za mě jako nejlepší způsob, který by mohl být, takže kdyby jsme dokázali skutečně vnímat to naše tělo, skutečně ty potřeby, krásný příklad. Třeba já osobně od malička jsem milovala vlastně cokoliv, kde byl sůl, kde byla želatína, kde prostě byl nějakým způsobem, byl vlastně kolagen, a až vlastně později se zjistilo, že mám problém vlastně s krupavkama a takže to tělo si vlastně říkalo, že něco chce. A skutečně vlastně to byla věc, která bonbony jsem nejedla, ale prostě jakmile někdo udělal sůl nebo prostě ty krupky na těch kostičkách, tak prostě automaticky jsem po těch věcech šla a chutnaly mi. Takže ano, to tělo si umí říct, ale musíme být schopni vlastně poslouchat to tělo. A ne, že potom je to takové to, jak třeba se z vlastní zkušenosti, že přijde a teto já mám hlad na bombónek. Když mám hlad na bombónek, nemám hlad, ale mám prostě chuť. Takže to jsou ty věci, aby jsme to byli schopni vlastně jako rozlišit. Rozumím. A existuje, u těch dětí je to asi pochopitelné, a u těch dospělých existuje nějaký způsob, jakým bych poznal, jestli to už je opravdu věc, kterou moje tělo chce, anebo je to věc, na kterou mám prostě jenom chuť? Jednoduše, pokud se vlastně ty příznaky jako nevymizí, to znamená vlastně neustále nějak mě to směřuje nějakým způsobem, nezlepšuje se třeba můj stav únavy, nezlepšuje se prostě to, že jsem třeba schopný jako rychleji myslet nebo něco takové, tak očividně to prostě nebylo ta správná cesta. Mm-hmm. Dobře, už se s tím souvisí, aby už jste to vlastně naťukla, je potom to emoční stravování. Vidíte vy v tom nějaký benefit, případně rizika? No, emoční není určitě jako benefitní, to je vždycky rizikové, protože to emoční je vlastně jídlo spojené s nějakou emocí. Teď jde o to, jestli z negativní nebo pozitivní, ale je to prostě vždycky spojeno s emocí. To znamená, jídlo najednou je to jako odměna, jídlo je můj nepřítel, jídlo je něco, kam se schovávám před okolním světem, protože tam je dobře. A v ten moment je to vlastně patologické chování, které vede k tomu, že buď se extrémně přejídám, nebo na druhou stranu vlastně nejím, co bych měl jíst, a stává se to vlastně jako nebezpečné pro toho člověka, protože buď samozřejmě se přejídám, a pokud se přejídám, tak málo kdy se přejídám kvalitní stravou. Povětšinou to bývá vlastně nějaký junk food nebo prostě pak už cokoliv, co vlastně doma je. Takže tam hrozí jednak buď teda přesunutí k poruchu příjmu potravy ve smyslu bulimie, nějakému záchvatovému přejídání, a nebo jenom k bohapustému vlastně velkému příjmu energie, který prostě nespálím a pak teda bohužel problém s obezitou. Pokud to mám na druhou stranu, že jídlo se mi stává nepřítelem, ať už teda z jakéhokoliv důvodu, tak samozřejmě buď to může vést anorexii v tom nejhorším případě, a nebo to může zase vést k tomu, že prostě nějaký typ jídla prostě vynechávám, protože
hold prostě s ním mám negativní zkušenost nebo nějaké negativní emoce spojené a tam se může stát, že vlastně se dostávám k nedostatku nějakého typu živiny. Třeba nemusí to nutně být úplně anorexie, ale může to být třeba to, že prostě zcela budu vynechávat třeba maso a začne mi chybět železo, začít mít problém vlastně třeba s krvetvorbou. Jo, že už je to potom spojeno čistě s nějakou živinou, která mi může někde chybět. Tím vlastně se dostáváme potom k tomu tématu, řekněme, takových těch moderních diet nebo nějakému způsobu stravování, který třeba zrovna může frčet na sociálních sítích nebo v nějakém mladém kolektivu. Jak se na tohle to díváte vy, co je třeba přínosné a možná před čím byste varovala? Já si myslím, že každá dieta už z podstaty, pokud není léčebná, pokud není vyloženě určená vlastně k podpoře nějaké léčby, tak je špatně, protože každá dieta už jako z podstaty něco vylučuje. A v ten moment je to vlastně špatně, protože něčeho má málo a něčeho má moc. Takže když si vezmeme v současné době vlastně poměrně oblíbené přerušované hladovění, což řekněme není omezování typu jídla, jako typu stravy, kterou konzumuju, ale omezuju vlastně čas, po který můžu konzumovat to jídlo. A tady se dostáváme do problému, že málo kdo je schopen vlastně v tom časovém okně, který má, sníst všechno, co má. Takže i kdyby jedl kvalitně, tak pořád prostě nestihne sníst vlastně celý ten objem toho jídla, který by měl sníst. Takže tohle, řekněme, je jedna z diet, která jako neomezuje vlastně na typu stravy, ale omezuje vlastně na čase. A teď je otázka, jestli v tom čase skutečně jsem, nebo nejsem schopen vlastně zkonzumovat všechno, co má být. A další věc, že spousta lidí vlastně to přerušované hladovění neposouvá do těch ranních a dopoledních hodin, ale posouvá je do těch večerních hodin. A tam se pak stává skutečně to, že přestože mám přerušované hladovění, přestože tam vlastně bych měl mít velké okno na to, abych to všechno strávil nějakým způsobem, tak pokud vlastně končím s jídlem někdy v 10 večer, v 9-10 večer, tak už vlastně v ten moment ukončuju svoji fyzickou aktivitu, tělo prostě ukládá se k tomu spánku. Ať chceme nebo nechceme, tak prostě nejsme schopni vlastně tu energii a ty živiny, které jsme získali všechny, tak je nejsme schopni spálit, utilizovat a prostě se nám ukládají třeba potom v podobě toho tuku. Ale to je pak vlastně, když se kouknu na pravidla, tak tam v těch pravidlech to nebývá, ale je to o tom, kam si to vlastně posouvají ty lidi. Prostě tak, jak jim to vyhovuje, tak vlastně v rámci posunu toho přerušovaného hladovění velmi často ty lidi začínají jíst třeba někdy kolem 12. a 1. hodiny a pak to samozřejmě bohužel dojde teda až v těch večerních hodinách. No jasně, ale pak to samozřejmě ztrácí smysl. Ano, spousta věcí jako ztrácí smysl ve chvíli, se to přebere vlastně do té laické veřejnosti a ta laická veřejnost se s tím něco udělá. Krásná ukázka je keto dieta, protože většina takzvaných keto diet, které jsou vlastně jako se dávají jako takzvané keto diety, tak vlastně keto diety nejsou. Jsou to diety s vysokým podílem bílkoviny, ale ne vlastně čistě tuková dieta, protože keto dieta, skutečně keto dieta, ta léčebná keto dieta je postavená na tucích. Takže to vlastně to, co jakoby se vydává v té běžné populaci, tak je to vlastně postaveno de facto na bílkovinách. Pak je otázka na jakých, jestli na živočišných nebo na rostlinných. A vždycky zase i tohle je problém, protože zvýšená potřeba bílkovin, nebo respektive ne zvýšená potřeba, ale zvýšené množství bílkovin, pokud je tam větší množství bílkovin, tak vlastně může zatěžovat játra, může zatěžovat ledviny. Takže zase to není úplně zdravé. Na druhou stranu je to populární, protože bílkovina je vlastně živina, kterou když nepotřebuju, tak odchází z těla ven a nezůstává nám tam. Nepřeměňuje se nám na ten zásobní tuk. Takže to je jeden z těch důvodů, proč je oblíbená zejména třeba uhubnutí, vysoká dávka bílkoviny, protože prostě ta bílkovina v tom těle nezůstává. Ale zas může tam být právě ten problém směrem k tomu, že těch bílkovin je moc a samozřejmě v ten moment nám to ten náš jako tělo jako nějakým způsobem zatěžuje. No a pardon. Ne, jenom malá odbočka. Potom v tuhle tu chvíli, kdy se to třeba i nevědomě posouvá někam, kde by to být nemělo, co je podle vás spolehlivý zdroj toho, kde mají lidi čerpat informace, jak si potom tohle to nastavit tak, aby to skutečně fungovalo? A lepší je, když to mám s nějakým odborníkem. To znamená, ten člověk jako nehledá ty informace jenom na internetu, ale vlastně to prvotní sestavení toho jídelníčku nebo úprava toho jídelníčku, ono to nutně nemusí být čistě napsaný jídelníček, ale nějaká úprava by měla proběhnout s odborníkem. To je najít si nějakého ideálně nutričního terapeuta nebo třeba i výživového poradce a on, aby mu pomohl prostě s tím prvotním sestavením a nastavením toho jídelníčku. Spousta lidí přichází a říká, ale já tam třeba ta bílkoviny mám dost.
A nejen, když se to propočítá, tak vlastně obrovské množství toho příjmu, který má, tak je ze sacharidů. Přestože má pocit, že jí vlastně bílkovinu, tak jí převážně sacharidy. A nebo obráceně, říká, jo, já tam ty sacharidy mám, já tam mám to ovoce, zeleninu, ale když se to jako propočítá a podívá se vlastně člověk na ten jídelníček, tak se zjistí, že to není pravda. Takže jako chtělo by to s někým, protože málo kdo je schopen skutečně ty sebereflexe a je schopen vlastně zhodnotit, jestli ten jídelníček vypadá tak, jak by vypadat měl. Jo, jasný. Do jaké míry je to skutečně potřeba, podle vašeho názoru, a do jaké míry je to jenom trend? Já myslím, že trendy budou vždycky. Když se kouknu do historie, od vždycky se držely nějaké diety a není to jenom otázka vlastně teď toho moderního století, i jako opravdu historii, se kouknu na 18. 17. tak zejména vlastně v těch bohatých rodinách, nebo prostě ta šlechta vždycky měla nějaký úlet, který prostě se jako nějakým způsobem jako projevil pak na celém tom jídelníčku kompletně vlastně v celé té oblasti. Takže akorát se to nešířilo tak rychle, protože nebyl internet. A hlavně se jako až tolik nepřebírali ty věci jako napříč kontinenty, protože samozřejmě strava by měla být odpovídající prostoru, kde jsem, protože v prostoru, kde jsem, máme nějaké stravovací návyky a ty nějaké stravovací návyky vlastně odráží ať už životní prostředí ve smyslu třeba střídání ročních období, dostupnost těch potravin, které jsou v té lokalitě v nějakou dobu a vlastně ty kombinace a ty základní recepty, které jsou příslušné tomu té oblasti, tak vlastně počítají s tím, že třeba v zimě není dostupnost čerstvé zeleniny, tak je tam nějak upravený ten recept tak, aby vlastně spousta vitaminů byla zachovaná, nebo aby jsme dostali třeba vitamin C, protože používáme jiné zdroje, než samozřejmě přes léto. Takže to si myslím, že tím internetem je jako hodně velký problém, že se takhle posouvá a vždycky bude nějaký trend. Vždycky bude někdo, kdo přijde, kdo hezky vypadá, nebo má sílu, nebo vyhrává a prostě říká, pojďte mě následovat, já dělám tohleto a když to budete dělat, tak to budete vypadat podobně. To si myslím, že to je věc, která vždycky byla a vždycky bude. Vždycky máme nějaký vzor a už je to, ať je jedno, jestli to v chování, jako ve fyzickém chování, v učení, v myšlení, anebo jestli to bude v té stravě. Bohužel. Ale myslím si, že tohle je věc, která bude pořád. Z vaší zkušenosti považujete něco vy za největší úlet nebo za něco, co je vyloženě třeba nebezpečného v současnosti? Za mě to předávání informací v rámci vlastně těch různých sociálních bublin, kde ty lidi vlastně aniž by třeba prošli lékařskou kontrolou, tak je to takovým tím slám, hele, já ty příznaky mám podobně jak ty, takže já se budu stravovat stejně jak ty, protože to by to pomohlo. To je za mě asi největší problém, který je. A ještě u těch dospělých řekněme, že tam si ty dospělí jako ubližují sami sobě a u toho dospělého vlastně jako už jdu z nějakého backgroundu, už mám prostě v nějakém stylu, v nějakém stavu to tělo a jenom si jako ho urychluju třeba nějakou degeneraci nebo stárnutí nebo něco takového. Ale problém je u dětí, ty děti se vlastně nejsou schopni rozhodovat, protože rozhoduje za něj ten rodič. A bohužel u těch dětí to není o tom, že jdu z nějakého základu, který už je vybudovaný, ale my ani nevybudujeme ten základ. Tam je problém to, že vlastně pokud je nějaký jako hodně velký úlet v rámci vlastně stravování toho dítěte, což třeba v současné době jsou vegani a vegetariáni, kteří vlastně nejedou jakoby z těch základních surovin, to znamená nevaří, ale kupují si ty vysoce zpracované náhrady vlastně masových a mléčných výrobků. A tam absolutně, nebo velmi, velmi chybí lizin, aminokyselina, metionin, aminokyselina, která je vlastně kódovací, to znamená aminokyselina, která je důležitá pro vůbec, aby nám běžela proteosyntéza. Lizin je jedna z aminokyselin, která je potřeba pro růst, takže to jsou věci, které těm dětem chybí. Chybí vápník, takže kost se vyhutňuje vlastně do nějakého 20. roku života. A pak je na nás, jak rychle si jakoby rozpustíme a jak rychle se nám rozpadne. Ale já to vždycky studentům třeba u nás jakoby připodobňuji bazénu. Takže tomu dítěti potřebuji ten bazén napustit co nejvíc a pak je na mě jako na dospělém, jak rychle ten bazén budu vypouštět. Ale to dítě by mělo mít ten bazén absolutně plný. A vlastně ty různé úlety, které jsou v té výživě, jde to, že to dítě jde vlastně do té dospělosti a ten bazén není plný, je třeba poloviční. A pak se jako spousta těch onemocnění, které jsou, tak jsou v nižším věku a nebo mají podstatně horší následky. A na závěr bych se zeptal z vaší zkušenosti s klienty, s pacienty nebo i ze studenty,
Měl byste nějakou praktickou radu, pokud se hodlám upravit nějakým způsobem svůj jídelníček, co třeba funguje nebo co třeba nefunguje vůbec, jakým způsobem postupovat? Začali jsme tím, že by tam měl na začátku být nějaký nutriční terapeut a co dál? Za těch 20-25 let, co vlastně tohleto dělám, tak se mi vyplatilo nedávat těm lidem vlastně hotový jídelníček. Ale sednout si s nima, podívat se na ten jídelníček, který mají, a jít tou cestou najít vlastně tu největší díru, takže vlastně nejdřív doplnit, pak vyměnit typ a pak vlastně postupně ubrat. Respektive oni mi ubírají sami. Takže když to třeba řeknu, hezky je to třeba vidět na zelenině nebo na ovoci, s tím, že nemají vlastně v každém jídle, pravidlo zdravé stravy by mělo být, že v každém jídle, které konzumuji, tak bych měl mít nějaký podíl ovoce a zeleniny. Takže třeba polívka, v které je zelenina, tak už mi to splňuje. Takže se podívám, jak kolik mají vlastně ovoce a zeleniny, i kde je mají. A když zjistím, že je nemají, tak si řeknu, dobře, tak mi prostě dejte, je mi jedno co, prostě vyberte si nějaké ovoce, které vám chutná, vyberte si zeleninu, která vám chutná, a tu mi prostě do toho jídelníčku dejte. Přijde třeba za 14 dní, za 3 neděle a vidím, že už tam má prostě tu zeleninu nebo to ovoce, které si vybral, tak je tam má, takže to prostě nějakým způsobem pak začneme upravovat. Třeba prostě, když si vybere banán a jí jenom banán, tak řeknu dobře, jako ano, ale banán nemůžete mít třeba k večeři, protože už je bohužel velice jako vydatný, má poměrně vysoké množství sacharidu. Zkusme místo banánu nějaké jiné ovoce. Takže první je prostě doplnit, co mi chybí. Druhé je vlastně začít vyměňovat za ty druhy, které jsou potom jako dietně vhodnější. No a automaticky, pokud ten člověk mi tam ty věci zařadí, tak vlastně sám od sebe začne ubírat takový to, co jsem tam nechtěla mít, nebo to, co by v tom jídelníčku nemělo být. No a pokud je to, že ten člověk to vlastně vědomně, on sám jako zařazuje na základě nějakého vedení a nějaké jako prvotní rady, tak je to věc, kterou je vlastně schopen mi v tom jídelníčku udržet. Když tedy by dostal jídelníček napsaný ode mě a bude tam kuskus, bulgur, avokádo, věci, které v životě neviděl, tak si myslím, že velmi často, jako velmi, buď to ani nepřipraví, protože neví vlastně, co s tím má dělat. Otázka, jestli by mu to chutnalo, a rozhodně u toho nezůstane. Takže to, když to vlastně vyměňuje za věci, které jsou jemu blízké, a jenom se to poupraví tak, aby by to jako odpovídalo nutričně, to znamená, aby to třeba nebylo příliš tučné, nebo aby to nebylo příliš sacharidové, a nebo se mu to jenom pomění vlastně v čase, to znamená, že mu to nedám k večeři, ale dám mu to k snídani, tak mám jistotu, že ten člověk u toho vlastně zůstane, a je to doživotní vlastně změna toho výživového chování. A tak by to mělo být, že vlastně každá ta rada nebo ten člověk, který je v péči toho nutričního terapeuta, tak by měl odcházet po 3 měsících ne zhublý nebo na druhou stranu vlastně s nárůstem nějaké svaloviny nebo nějakého tuku, tak jak jsme chtěli, ale měl by odcházet s tím, že ano, došlo k nějaké změně toho fyzického složení, tak jak jsme chtěli, ale zároveň vlastně došlo k tomu, že si zafixoval ty návyky. Ten nový stravovací zvyk, který vlastně by měl vzniknout, je pro něj přijatelný a je to něco, co automaticky nemusí nad tím přemýšlet, bude to dělat jako běžně a je to něco, co ho neobtěžuje a co ho neomezuje. A to by měl být výsledek vlastně každé toho dietního bloku, který se s tím člověkem dělá. I když za cenu toho, že by to byla třeba jedna jediná věc, která se tam povede, to pak je samozřejmě na šikovnosti toho nutričního terapeuta, aby dokázal vlastně odhadnout, která ta věc je vlastně to, co ten člověk skutečně vlastně je schopen akceptovat velmi rychle a vlastně udělat tam nějakou takovouhle úpravu. Takže třeba když to máme, bych vzala jako na diabetiky, ze svého pohledu na diabetiky, tak diabetiky málo kdy učím o tom, co je cukr, co je sacharid, nějaký glykemický index, ale těm zase naopak říkám, cokoliv víte, vždycky tam musí být bílkovina. Takže ty vlastně učím na tu bílkovinu, protože automaticky přidám-li bílkovinu k sacharidovému jídlu, tak mi ten glykemický index automaticky vlastně se snižuje. Takže nejdu tou cestou složitého vysvětlování, co je hodně cukru a co je málo cukru, ale jdu tou cestou toho, prostě přidejte tam bílkovinu. A pro ty lidi je to vlastně přijatelnější, pochopitelnější a hlavně udržitelnější. Takže on ví, že když si chce dát jabko, tak si k němu prostě dá kousek síru a není tak velký problém. Bezvadný. Super, to je stav ideál. Já vám děkuju mnohokrát za spoustu zajímavých informací, moc se mě to líbilo. Děkuju za váš čas a zatím na shledanou. Tak jo, tak zatím, na shledanou.